bych měl seminář z informatiky nebo z programování vést učit já. Asi vám teď nebudu úplně přesně slibovat, co budeme dělat. Ono hodně bude záležet na složení té skupiny, jestli to bude hodně jako začátečníci, případně pokročilí. Samozřejmě takový předpoklad přihlásit se na tenhle seminář je, že umíte matematiku, že zvládnete řešit rovnice, že máte logické myšlení, protože bez toho to víceméně jako úplně nejde, i když se to nezdá. Určitě nebude úkolem semináře z programování psát nějaký kód nebo program pomocí umělé inteligence, ale spíš se naučit nějaké logické myšlení, spíš se naučit, jak to vlastně funguje, když chci něco naprogramovat, co si musím uvědomit, nějaké ty posloupnosti, takže nějaký ten algoritmus a tak dále. Nevím, co k tomu v tuto chvíli chce říct. Myslím si, že programování potřebujete na hodně vysokých školách v dnešní době. Kdo by přemýšlel nad maturitou z informatiky, tak potřebujete tenhle seminář, respektive z tohoto semináře jsou u maturity otázky. To ne, že ho potřebujete, můžete maturovat i bez něj, ale potom se to musíte doučit někde bokem. A ohledně třeba nějakého známkování, když tady kolegyně říkali o faktech, určitě by byly nějaké písemky a potom počítejte, že by byl vždycky v každém ročníku nějaký ročníkový projekt, neberte to jako seminární práci, ale nějaký ročníkový projekt, že bychom pak domluvili vždycky s každým nějaký individuální téma a udělali nějaký program, prostě nějaký výstup. Takže taková je představa a jestli máte dotazy, připomínky. Jestli ne, já zůstávám, já neutíkám, já můžu ještě další seminář. Jak to piluješ, seminář z informatiky?